Vít Jahoda jezdí léta jako vedoucí na lyžařské kurzy. Perfektně lyžuje, hraje nádherně na kytaru, vypadá dobře a pro mladé dívky je idolem. Úplný opak učitele ze Sněženek a Machrů. Jen mamince jedné z dívenek se zdá, že se k děvčatům choval na lyžařském kurzu nedovoleně a ohrozil jejich mravní výchovu. Instruktor je v prekérní situaci. Musí se dnes obhájit před soudcem Alexandrem. Podaří se mu to. Dobrý den. Posaďte se. Zahajuji jednání Květy Loubalové proti Vítu Jahodovi v právní věci navazování nedovolených kontaktů s dítětem podle ustanovení paragrafu 193b trestního zákona. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo ji chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, trvám. Dobrá, děkuji. Posaďte se. Květa Loubalová miluje svou dceru Veroniku a úzkostlivě dbá, aby jí nikdo neskřivil na hlavě ani vlásek. Když jí dcera po lyžařském kurzu vyprávila, jak je skvělý Vítek Jahoda, vedoucí kurzu, líbal na dobrou noc, zmocnila se jí hrůza. Chlípný vedoucí si dovolil osahávat jejího miláčka. Tak tomu neprojde. Prznitel dětí musí dostat za vyučenou. Kdo ví, kolik děvčat na kurzu zneužil? Dnešní svět je totálně zkažený. Takovou pitomost prostě může vymyslet jenom hloupá ženská. Já si přece nebudu zadělávat na průšvih, já jsem s dětma spíš kamarád. Berou mě jako svého jednoho z nich a samozřejmě, že mám rád ženy, ale moje favoritka je určitě mnohem odroslejší než navrhovatelky dcera. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podanou žalobou nesouhlasíte? Jednoznačně nesouhlasím. Tady paní navrhovatelka má asi příliš bujnou fantazii a nějakým způsobem v životě neúspěšná, takže jsou asi zatím asi i jiný zájmy, než jenom takovýhle hloupý výmysl, takže jednoznačně odmítám jakýkoliv. Dobře, mě to stačí. Výpady. Děkuji, posaďte se. Vít Jahoda je umělecký řezbář, který se umí mazlit především se dřevem. V mladším věku propadl trampingu a připadlo mu přirozené, že svoji vášeň bude předávat i dětem. Léta jezdí na letní i zimní tábory a připravuje dětem spoustu her a soutěží a děti ho za to milují. V životě by ho nenapadlo, že stane u soudu a bude se muset hájit proti nesmyslnému nařčení ze zneužívání dětí. Říká se pro dobrotu na žebrotu. Vítek se cítí zhnusen. Takovýmhle ptáčkům my svěřujeme svoje děti. Udělá si papíry na vedoucího a potom se potají věnuje svým zvrhlým choutkám. Pane právní zástupce navrhovatelky, ano. Předneste vaši žalobu. Ano, děkuji. Vážený soude, navrhovatelka je matkou 13-leté Veroniky Loubalové, která se v prosinci 2018 zúčastnila dvoutýdenního lyžařského kurzu na Bohdanově boudě v Orlických horách. Na uvedeném kurzu vykonával funkci vedoucího pan odpůrce. V chatě byla ještě přítomna zdravotnice a další tři instruktoři. Jak zjistila navrhovatelka při příjezdu dcery z kurzu, odpůrce denně obtěžoval její dceru a navazoval s ní nedovolený kontakt. Konkrétně se jednalo o líbání a osahávání, a to zejména na intimních partiích. Odpůrce jako hlavní vedoucí zimního lyžařského kurzu navštěvoval dceru navrhovatelky každý večer na pokoji, kde jí líbal a osahával také tři přítomné dívky. Navrhovatelka po týdnu lyžařského kurzu neočekávaně přijela autem navštívit dceru, jelikož byla podezření, že se na lyžařském výcviku něco děje, že tedy není něco v pořádku. Odpůrce jí však nechtěl umožnit návštěvu dcery, později udělal výjimku, ale navrhovatelka musela po krátkém hovoru s dcerou opět odjet zpátky domů. Teprve až po návratu se dozvěděla od dcery a jejich spolužaček, že odpůrce navazoval se všemi nedovolené kontakty, ale nejvíc s její dcerou. Vzhledem k uvedenému navrhujeme, aby soud zakázal odpůrci přibližovat se k nezletilé Veronice Loubalové na menší vzdálenost než 5 metrů a zároveň, aby soud přísně a exemplárně potrestal odpůrce. Děkuji. Dobrá, děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Nyní se můžete k podané žalobě vyjádřit vy osobně. No tak ještě doteď jsem z toho v šoku.
protože vlastně to, co jsem si tam jako po té zkušenosti, co jsem si prožila, už dceru nikdy nepustím na žádný lyžařský výcvik ani na žádný tábor. Dobře, a můžete nám popsat důvody k té přednesené žalobě? Vaše dcera byla poprvé na lyžařském výcviku? Ano, byla vlastně poprvé, protože jsem se domnívala, že v kolektivu děvčat a pod vedením zkušeného lektora se naučí dobře lyžovat, že na tom bude líp, než kdyby se učila se mnou a s manželem. Dobrá. Tak bylo, no. Proč jste se rozhodla po týdnu navštívit dceru na tábory podobného druhu? Se návštěva rodičů, tak dá se říci, většinou nedoporučuje. Protože jsem vlastně dceři volala a z jejího rozhovoru jsem pochopila, že prostě se jí tam nelíbí, není tam spokojená. Takže jste mluvila s dcerou osobně, ano? Ano, to taky. Dobrá. Byla jsem vlastně tam přímo a po hodně dlouhé době a po přemlouvání mě tady pan odpůrce dovolil se s dcerou setkat. Ano. Tak je to samozřejmě nestandardní postup, že jo? Dobrá, takže jste navštívila dceru. O čem jste se spolu bavili? No, dcera vlastně mě dost překvapila, protože se jakoby změnilo její chování. Najednou říkala, že se jí tam prostě líbí a vehementně mě přemlouvala, že se mnou domů prostě nepojede. Ano, mně to prozatím stačí, paní navrhovatelko, můžete se posadit. Tak nyní bych požádal paní právní zástupkyni odpůrce o její vyjádření k žalobě. Ano, děkuji. Vážení soude, navrhovatelka zcela bez důvodu napadá mého klienta. Ve své výpovědi ho vykresluje divně jako pedofila. Je naprosto neznalá toho, co se týče života dětí v kolektivu a nemá ani představu o tom, že vedoucí na takovém táboře nebo kurzu je učitelem, vychovatelem a v určitých okamžicích i tak trochu rodičem. Má vysokou odpovědnost za všechny děti a to bez rozdílu. Jak se zdá, odměnou za to od paní navrhovatelky je mu tato soudní žaloba. Nesouhlasíme s ní, protože je naprosto scestná a dokonce bych řekla, že až nebezpečná. Pokud by soud uznal tuto žalobu jako oprávněnou, pak ohrozí všechny kurzy, turistické, skautské oddíly a tak dál, protože dělat vedoucí takovým oddílům bude pro dobrovolníky z řad dospělých na nejvýš rizikové. Žalobu odmítáme a s návrhem rozhodně nesouhlasíme. Děkuji. Dobře, děkuji. Pane odpůrce, postavte se. Nyní se můžete vy vyjádřit k podané žalobě paní navrhovatelky. Tak jak už jsem řekl v úvodu, když jste se ptal na to, jestli s tím souhlasím nebo ne, jednoznačně nesouhlasím. Já už tyhle práci s těma dětma dělám poměrně dlouhou dobu. Ani bych tu práci vykonávat nemohl, kdybych byl, jak mě vykresluje tady nějaký úchyl, protože já, když chci pracovat s dětma, tak si musím dělat různý kurzy, osvědčení, atestace, jsou to různý psychotesty. Takže pro mě je to i srdeční záležitost, protože mám k dětem vztah od malička, jsem lektor, jsem učitel, takže vím, co ta práce obnáší a sám musím být velký psycholog. Takže ono se zdá, že jste se stal pro ony dívky jakýmsi idolem, co nám k tomu určitě, tak říct. Ono to může tak vypadat nebo tak vyznívat, ale víte co, když pracujete s dětma, já jsem přešel na takovou jako moderní metodu, protože vemte si, kde děti dneska vyrůstají. Je to takový interaktivní virtuální prostředí a já je chci vytrhnout z té reality a nechci pro ně být jenom nějaká nucená autorita, aby se mě báli, abych jim poručil, teďko jdete spát, teďko máte takový makový program. Takže já jsem pro ně takovej kamarád a proto každému vlastně nabízím to tykání, tak jako jejich rodičům nabízím zase vykání jménem, aby jsme k sobě měli všichni blíž a mohli krásně spolupracovat. Takže pro ty holky jsem kámoš, hraju si s nima, tancuju s nima, hraju na kytaru, prostě dělám jim zábavu, jsme tam kamarádi, pak když mě potkají, že jo, na ulici nebo kdekoliv ve škole nebo i na hřišti, tak mi tykají a je to mnohem lepší, že ten vztah je tam založený na tom kamarádství, na té vzájemné důvěře, než abych byl já nějaký prostě profesor nebo instruktor, jo. Dobrá, ale paní navrhovatelka tvrdí, že jste každý večer navštěvoval její dceru, že jste jí líbal, že jste jí osahával. Paní navrhovatelka tvrdí různý takový bludy, má si nějaký, jak říkám, cestní představy. Kromě toho, že to je asi velmi sympatická, milá dáma, tak se jí musel
v životě stát něco strašného, když tyhle věci tvrdí. Samozřejmě, paní navrhovatelka asi myslí to, co jí řekla dcera. Každý večer probíhají takzvané kontroly. Jo, my jako instruktoři máme povinnost chodit po pokojích a kontrolovat, jestli děti dodržují hygienu a samozřejmě, jestli chodí včas spát po večerce. A přitom líbat cizí děti. U těch, tomu se nebudu vyjadřovat, u těch starších dětí, právě holek, je ještě to riziko navíc, kde musím chodit na kontrolu pravidelně já. Zdravotnice nebo ještě třeba s kolegou, protože chodí tam starší kluci, že jo, a chtějí holky zkoušet se s nima, nevymuchlovat, osahávat, právě líbat. Takže víceméně tam fungují jako takový ten mentor, který odhání ty kluky, aby je neobtěžovali na pokojích. Jo, proto i třeba kluci mě přezdívají Kazišuk, protože tyhle ty věci já eliminuju, aby tam se neděly nějaký nepředloženosti u nezletilých dětí. Dobrá, to chápu. Tu kontrolu, ale pojďme se vrátit k onomu líbání a osahávání, jak to tady bylo. Tak možná zase paní vrahovatelka zase vytrhla z kontextu jednu situaci, která vznikla, na kterou si samozřejmě letmo vzpomínám, ale vzpomínám jeden den, už to bylo v rámci rozjetýho kurzu, už jsme prostě byla uvolněná atmosféra po takovým společenským večeru, prostě holkám se nechtělo spát, tak jsme udělali takovou dohodu, kterou viděli všichni, byli přítomní všichni účastníci kurzu a včetně instruktorů ostatních a zdravotnice. Udělali jsme dohodu, že zkrátka, když každé dívce na tom pokoji dám pusu na dobrou noc, tak, že půjdou spát. Tak vidíte, což, sám to přiznávám. Což jsem samozřejmě učinil klasickou pusou na čelo, na tvář a to bylo celý. Pane právní zástupce navrhovatelky, máte nějaké otázky na pana odpůrce? Ano, mám, děkuji. Pane odpůrce, jaké je vaše povolání? Tak já se věnuju sám na sebe, jsem živnostník a jsem umělecký řezbář a truhlář. Takže vlastně volné, svobodné povolání, takže času máte dost. Tak ono to může tak vypadat, jako že mám času dost. Ten čas si musím hledat, samozřejmě není to tak, ale na děti a na tyhle ty aktivity si čas vždycky najdu. Je to záslužná činnost, která mě uspokojuje, naplňuje, takže... Jste ženatý? Já jsem rozvedený. Námitka, pane doktore, to přeci vůbec nesouvisí s případem. Právě no, tam my jsme měli rozvod nesporný, takže... Klid, prosím, námitka se nepřipouští. Pane odpůrce, odpovězte. Tak jak říkám, my jsme měli nesporný rozvod, takže jsme se s manželkou bývalou domluvili. Dobře, a jsem rozvedený šťastně, máme dost standardní vztahy, jestli teda chceme řešit tohleto, to byste se spíš musel zeptat mé bývalé ženy. Dobře, ale... ptám se, z jakého důvodu, nebo proč jste se rozváděli, co bylo příčin? To je zase další z věcí, která je samozřejmě naše soukromá věc, myslím si, že to nesouvisí s případem, ale dobře, tak rozvedli jsme se, protože jsme nemohli nějakým způsobem se dopracovat k dítěti přes pokusy. Takže děti nemáte. A tak dále, takže děti nemám, takže jsme si každý šli svojí cestou. No, takže je celku logické, že jak si tíhnete právě to, že jednou budu mít svoje dítě taky, ano. Ale samozřejmě já mám dětem kladný vztah už od svého mládí, takže... Dobře. S tím nemám můžete problém. Nám, pojďme teď k tomu kurzu, můžete nám říct, kdo vás vyzval ten večer, o kterém jsme tady hovořili již několikrát, k tomu polibku? No právě paradoxně to byla dcera tady, paní navrhovatelky. Ona byla už vždycky taková, trošku dryáčnější mi přišla, ale říkám, byla to normální dohoda, prostě z hecu, který... Dobře, vy jste tedy ochotně souhlasil, patrně tedy, jak už jste řekl... Po dohodě všech jsme... V rámci legrace a kamarádství řekli OK, ale pak budete spát. Bez pohádky, bez všeho, bez jakýhokoliv hraní. Já jim občas zahrál ukolejbavku. Nebude pane nic, dostanete jste si vědom, že se jaksi pohybujete na tenké hraně zákona. Já si myslím, že vůbec, já nedělám nic nezákonného. To si ještě povídám. Jak říkám, prostě ta, já mám na to všechny certifikáty, ocenění. Dostal jsem dokonce za zásluhy od jedné školy. Lyžařské, takový prostě ocení, takový diplom, že naopak za vzornou péči o mládež. Mm-hmm. Jo, takže mm-hmm. si myslím, že tam by to určitě nedali nějakýmu Zvrhlíkovi nebo Uchylovi. A to no, všechno je prokazatelné. V certifikátech se asi nepíše, jaké jsou
meze, za které nechte, smíte tak si nebo nesmíte. Dobře. Já nevím, nějaký testy, testy spermatu, vraťme se k otázce, kladu otázky. Já to stačí, ano? Ano, jako myslím si, že my vám věříme, že máte atestaci a tak dále. Všechno máme. Vraťme se k té otázce. Vy jste tady všechny olíbal. Tak jestli to nazýváte takhle, každá z těch dívek na pokoji dostala pusu, byla u toho přítomna zdravotnice, která se tomu smála, děvčata se pak zakryly a šly spát, tečka 20. Dobře. Nic zatím jinýho nebylo. Dobře. Já nejsem uchyl na nezletilé děvčata, nemám to zapotřebí. Nepředstavoval jsem si pod tím nic, jako jestli měli dobrou noc, tím líp pro ně. Dobře, v rámci večerního programu se prý i tancoval. Samozřejmě. Aha. To je to, jak jsem říkal, ten společenský večer, že tam se to dohodlo. Tam dobře, jak to probíhalo, ta společenská zábava? Úplně jednoduše, hrajou se společenské hry, hledají se různý dvojice, které se namátkou vylosujou, tančí se při kytaře, zpívá se, improvizuje se, hrajou se scénky. Toho se účastnili pouze frekventanti, neboli děti, neboli studenti? Toho se účastnili úplně všichni. Všichni děti, všichni vedoucí, všechno, co tam byli, byl tam vlastně i majitel budovy. Takže děvčata tancovala i s dospělými? I s dospělými. Včetně tedy vás. Přesně tak. Paní právní zástupkyně, odpůrce, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Mám, děkuji. Chtěla bych jenom podotknout, že trošku chápu rozhořčení mého mandanta, protože samozřejmě dlouhé roky vykonává práci vedoucího, nejenom teda lyžařského kurzu, ale i skautského oddílu, a to, že ho tady obvinují z toho, že je vlastně pedofil a zneužívá děti, je pro něho skutečně velice psychicky náročná situace. Námitka, já jsem neřekl ani jedním slovem pedofil. Já jsem řekl, že se pohybuje na hraně, možná za hranou zákona. Dobrá, námitka se připouští, ukončíme tuto debatu. Veďte prosím výslech pana odpůrce. Pane odpůrce, jak dlouho tedy vykonáváte tuhletu činnost s dětmi? Určitě je to přes 10 let už. Přes 10 let. Přesnosti. Za těch 10 let, kolik bylo na vás stížností v tom smyslu, že se o děti staráte špatně, tu péči zanedbáváte, nebo že snad dokonce nějakým způsobem ohrožujete na nějaké mravní výchově, nebo že obtěžujete děvčata a podobně? Já bych to vůbec takhle nenazýval, říkám, to je úplně vlastně první nesmyslná stížnost. Jak už jsem tady zase zmiňoval, když se k tomu vrátím, tak jsem dokonce dostal ten certifikát za vzornou práci s mládeží pro instruktora do 30 let. Svýho času, takže je to úplně první věc, nikdy se mi to nestalo. Proto jsem z toho v šoku a omlouvám se, že mám takové emoce, ale myslím si, že to nepřísluší a že se mě to dotýká. Není mi to příjemný. Souhlasím s vámi, že za svoji práci si spíš zasloužíte pochvalu a odměnu, než podobnou žalobu. Možná se dopídíme i k nějakému důvodu, proč ta žaloba tedy dnes je tady u soudu řešena. Pane odpůrce, paní navrhovatelka navštívila na tom táboře svoji dceru, už to zde zaznělo. Je to tak? To je pravda. Přestože tedy jsou tyto návštěvy zakázané. To je, jak jsme taky už to proběhli na začátku, jak jsem říkal, bylo to nestandardní, ale samozřejmě jsem vyhověl tlaku dcery Veroniky, která byla poprvé, nějakým způsobem nezapadla do kolektivu, chtěla se vymezovat, chtěla se vybočovat, tak jsem jí samozřejmě nabídl alternativu, že může zavolat domů a domluvit se s matkou, co dál, s tím, že teda matka přijela, s čím jsem nepočítal, a po nějakým dlouhým naléhání jsem teda dovolil tu návštěvu s tím, že jsem čekal, že teda se domluví a že si teda asi dceru odveze, pak by chtěla se nějak to přestornovalo. Protože tam byla opravdu nespokojená, nelíbilo se jí. Ale tam. To se nakonec tedy nestalo. Paní navrhovatelka si Veroniku neodvezla, zůstala nadále na tom lyžařském kurzu a ten vlastně celý dokončila. Přesně tak, už prostě úplně jiný člověk se z ní stal, asi si to s matkou i vysvětlili. A myslím si, že ta adaptace vždycky u někoho trvá méně, u někoho déle, když je to poprvé. Takže si myslím, že si potom, na to speciální že techniky, si co? Potom zvykla. Ano, samozřejmě jsou na to periodické metody, aby se to dítě rychle aklimatizovalo, když má třeba traumata z většího kolektivu, není na to zvyklý, nebo z domova jsou vedení trošku jinak. Takže jsou na to psychologické odborné metody. Příručky můžete si taky pořídit v knihovně. Učit, já jsem viděla ty vaše metody. Pane odpůrce, paní navrhovatelka po tom rozhovoru odjela? To je právě ten problém, že neodjela. Paní navrhovatelka docela tlačila, že tam teda zůstane, asi se chtěla na dceru podívat, nebo tam na to chtěla dohlídnout, ale bohužel se jí musel zklamat.
protože jak jsem se domlouval i s majitelem vlastně chaty, tak místo tam, kapacita byla plně obsazena. Mm-hmm. Jo, tam možná ani v kozím chlívku nebylo místo už, takže, nebo v garáži, takže tady maminka odjela s tím, že neodjela a zůstala tam někde na penzionu mimo do druhého dne. Mm-hmm. Nemám víc otázek, děkuji. Děkuji. Dobrá, můžete se posadit, pane odpůrce. Paní doktorko, máte nějaké otázky na paní navrhovatelku? Ano, děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Paní navrhovatelko, vy se tady neustále oháníte nějakým líbáním, osaháváním. Tímto způsobem vám to popsala vaše dcera Veronika? No tak ne úplně, ale já si to dovedu představit. Takže zde jednáme nikoli o tom, co se ve skutečnosti stalo vaší dceři, ale o tom, co vy si představujete? Tak říkala mi, že jí prostě tady vedoucí dával polibky na dobrou noc a prostě jí sahal na ramena a podobně. Bojná fantazie. A to se dělo jak často podle vás nebo podle toho, co teda jste se dozvěděla od vaší dcery? Tak já jsem tam nebyla, že jo, ale prostě myslím si, že chodil dost často. Takže si to myslíte. Není to informace, kterou jste dostala od vaší dcery? Tak dcera vlastně mi jako prostě řekla to, co prostě tak nějak jsem vám už řekla. Že prostě ty polibky tam byly. A na základě byly, toho vy si tedy představujete? Líbal jí na ruku, sahal jí na ramena. To na základě tohohle vy si tedy představujete, že došlo k nějakému v podstatě skoro zneužívání a nedovolenému kontaktu tedy s nezletilou ze strany mého mandanta. Byla vaše dcera na pokoji s ním někdy sama? Tak to nemůžu vědět, že jo, když jsem tam nebyla. Takže tak ani to si nevíte. Si umíte měřet pohádky, tak můžete zkusit. Paní navrhovatelko, na tom pokoji byly 4 děvčata a ten večer, kdy teda můj mandant dal ty pusinky na čelíčko, na dobrou noc vaší dceři a ostatním třem spolubydlícím se odehrálo právě za přítomnosti všech 4 děvčat na tom pokoji a navíc ještě paní zdravotnice, která to sem přijde. Podívejte se, mě nezajímá, jestli sahal na ostatní děvčata, ale prostě na moji dceru sahat nebude. No, paní navrhovatelko, sahat. Jako položit ruku na rameno, to je prostě dotek, který je celkem běžný a asi těžko tomu zabráníte, nejenom mému mandantovi, ale komukoliv jinému. No, mně přijde, že to příliš zlehčujete. Jako. Vy myslíte, že zlehčuji? Ano. Paní navrhovatelko, já chci říct přesně, i já mám dceru, už je tedy dospělá, ale nicméně zažila jsem, když byla malé dítě, také jsem o ní měla strach. Ale nicméně to, co vy děláte z té události, kterou zde teda popisujete, že jste si představovala teda Bůh ví co, je podle mě skutečně extrémní. Děkuji, nemám víc otázek. Dobrá, děkuji. Pane doktore, máte vy nějaké otázky na svou mandátku? Ano, mám. Já bych jenom drobnou poznámku tady k tomu, co jsme teď slyšeli. Když pubertální dcera de facto doma vůbec něco řekne, tak to je jenom promile toho, co může prosáknout, jak se říká, na veřejnost. Takže opravdu, co se dělo dál za tím, co jsme se dozvěděli od Veroniky, tak možná toho bylo více, proto ta obava. Paní navrhovatelko, prosím. Námitka pro to, co se dělo podle vás po té puse, nemáte vůbec žádné důkazy ani žádné svědectví. Námitka se připouští, pokračujte jinak, pane doktore. Ano, dobře. Vy jste poslala dceru na takovýto kurz de facto poprvé? Ano, poprvé a můžu říct, že naposledy. Dobře. Vaše dcera na svůj věk je trošku vyspělejší, v 13 letech. Myslíte, že ona mohla vyprovokovat tady pana odpůrce? Já si to nemyslím, protože Veronika je ještě takový tvrdýlko. Takže v tom případě by mohla být tak asi vyplašená z toho, co se odehrávalo, zase s tím opačným směrem. Já si spíš že myslím, si tedy vedoucí něco dovoloval? Já si spíš myslím, že jí to ani nedocházelo vůbec, takový věc. Mm-hmm. Kdy vám vyprávěla o té příhodě s líbáním? Tak vlastně už druhý den jsem se jí vyptávala, jak to tam vlastně celý probíhalo, protože mě zajímalo, proč nechtěla najednou, když se předtím stěžovala, jet domů. A říkala mi, že vlastně... Dobře, co jste se dozvěděla ještě o tom celém kurzu? Myslím jenom o tom
čase, o kterém se bavíme, tady volném čase, třeba o té sportovní části a tak dále. Tak, že lyžování bylo fajn, že kluci jsou pitomí, že je strkali, že se posmívali, že tady vedoucí hrál krásně na kytaru, že tancovali a že měli dva večírky. Máte povědomí od dcery tady alespoň filtrované informace od vaší dcery, jak takové ty mečírky probíhaly? No tak, jak jsem říkala, hlavně tady vedoucí nebo hlavas, jak mu říkali, hrál na kytaru, děvčata tancovali. A potom vlastně děvčata dostali takový nápad, že nepůjdou spát, dokavať jim vedoucí nedá pusu na dobrou noc. Kdo s tím nápadem přišel? No já nevím, možná to může připouštím být i Veronika. Z čeho tady usuzujete, že tam došlo k něčemu nepatřičnému na tom kurzu? Tak já si myslím, že jakoby byla už pak, když přijela domů, taková divná, plakala. A to si myslím, že kdyby neměla nějaký důvod, tak by jako nebyla takhle přecitlivá. Dobře, takže co si o tom myslíte, že snad se vztah vybudoval? No já si myslím, že prostě se to trdlo tady do vedoucího zamilovalo naše a že prostě, ale kdyby k tomu neměla důvod nějaký, tak že by se tak nestalo. Asi moc inteligence po mamince nezdědila. No tak já mohl shrnout, že pochyby navrhovatelky jsou oprávněné, že mladý osamocený muž z charisma má asi talent na to nějakým způsobem mladé dívky obloudit, ale tím jim způsobit potom trauma na celý život. I to se stává. Nemám další otázky, děkuji. Dobrá, děkuji. Paní navrhovatelko, můžete se posadit, váš výslech skončil. Jednání pokračuje v dokazování výslechem první svědkyně. Soud předvolává paní Ruth Listíkovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Tak já tady paní navrhovatelku znám ze školy střídních schůzek. No a tady pana odpůrce, teda jsem viděla pouze třikrát, a to na informativní schůzce a pak při odjezdu na kurz a při příjezdu. Dobrá, paní svědkyně, víte, proč jste byla dnes předvolána? Ano, a plně tady stojím za paní navrhovatelkou. No, lesbické sestry jsou si podobné, takže tak bych to viděl já. Já jsem tady především proto, aby se tenhle ten člověk už nikdy víc nemohl stýkat s našimi dcerami a vůbec s jakýmikoliv dětmi. To je hrozný. No, vraťme se k tomu podstatnému. Čili chcete podpořit paní navrhovatelku, přinést důkazy o nevhodném chování pana odpůrce na onom zmiňovaném lyžařském kurzu, ano? Ano, přesně tak. Já jsem úplně znechucená chováním tady toho člověka. Vždyť on líbal a osahával naše dcery. Vás, kolik vás tady je dneska takhle? To máte nějaký fan? Vy se styďte. Odpovídejte nebo mě, paní svědkyně. Ten výslech vedu já, nikoliv pan odpůrce. Vy umravněte, paní doktorko, svého mandanta. Paní svědkyně, takže chcete tím říct, že líbal i vaší dceru, ano? Ano, přesně tak. Osahával je a místo toho, aby se našel nějakou dospělou ženskou, tak se prostě vloudí na nějaký kurz a prostě tam jako vedoucí pak uspokojuje své choutky. Je to neskutečný. Dobrá, klid. Víte, kolik bylo dívka? Nevrznete, jak je tak dlouhej, obě dvě teda. Postavte se, pane odpůrce. No, tak. Omlouváte se pozdě. V tuto chvíli vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Ovládejte se laskavě, ano? Takže mě můžou tady napadat. Jste u soudu, posaďte se a uklidněte se. Paní svědkyně, takže ještě jednou, kolik těm dívkám bylo let? A co vím, tak si byli všichni tak podobně, jako okolo těch 13 let. A to líbání probíhalo každý den? Ježiš, tak to snad pro boha ne, jako to, co vím, tak prý to měla být nějaká legrace, kdy vedoucí ho chtěli dostat do rozpaku a tak si tohle to na něj vymysleli, ale... Dobrá, takže dívky vlastně ono líbání vyprovokovali sami, ano? A teď je to úplně jedno, on se neměl jako těch děvčat ani dotknout přeci. Dobrá, no jako... mluvili jsme o líbání, nemluvili jsme o doticích, to se právě chci zeptat teď. Víte něco
o tom, že by dívky i osahával pan odpůrce? Co vím, tak teda jako k osahávání přímo o tom nikdo, teda moje dcera nemluvila. Nicméně vím, že jenom kluci tam doráželi na holky, že je jako tahali za vlasy a prostě různě do nich strkali na sjezdovce. A jo, a taky pan vedoucí teda jednou plácnul přes zadek, prý, že se loudala, ale já tomu nevěřím. Dobrá, paní svědkyně. Učistila jsem s ní. Mně to prozatím stačí. Byla jste předvolána stranou paní navrhovatelky, pan právní zástupce navrhovatelky vám nyní bude pokládat otázky jako první. Děkuji. Paní svědkyně, vaše dcera je přibližně stejně stará jako Veronika, teda dcera paní navrhovatelky, že? Ano, přesně tak. Jsou tedy, jak si říká, v období puberty. Ano, jsou v období puberty, hol to musíme nějak v tuhletu chvíli prostě překonat. Ale to jako na tom nic přece nemění. Neříkala vám vaše dcera, že by si třeba pan odpůrce všímal Veroniky více než ostatních dívek na pokoji nebo v celém kurzu? O tom se nezmiňovala, ale říkala, jak se jednou hrozně moc styděli. Při jaké příležitosti? No, na kurzu se objevili vši, pravděpodobně je tam přitáhl někdo už z Prahy a prostě... Dobře, učinil někdo, třeba zdravotnice, nějaká opatření, jako se v tomto případě... Ano, já si myslím, že to učinil právě pan hlavní vedoucí a museli se všichni osprchovat a umýt šamponem proti vším. A když holky byly nahatý ve sprchách, tak tady ten člověk je tam přišel zkontrolovat. Když byly nahé, takže se... Z dojmy, tak to vůbec moment, a vy jste tam snad nebyl? Vy jste tam snad nebyl? Nepokládejte otázky, paní svědkyně. Otázky pokládá pan doktor. On tam tedy vešel bez příčiny do dámské sprchy. No, údajně šel zkontrolovat, jestli si všichni holky myjou prostě šamponem proti vším, tak samozřejmě, co by tam asi dělali, že jo? Dobře, ale tady ta povinnost spíše patří zdravotnici, která tam byla. Ano, to říkáte správně. Patří zdravotnici, nevím, co tam má, co dělat chlap u nahatej holek. Vůbec se nedivím, že se ty holky styděli. Tak můžu na to nějak zareagovat? Ne, ne, ptám se já jenom shrnu celou situaci. Tady ta výpověď je velmi výmluvná o tom, co se asi dělo na tom kurzu, o kterém hovoříme, to, že tady prosákly na povrch alespoň ty polibky, protože dcery obě v tomto věku se stydí, tak vám řeknou opravdu jenom promile toho, co se tam mohlo dít. Tady se dozvíme to, že pan vedoucí byl ve sprše s děvčaty. Místo zdravotnice, která to měla za úkol. A to jsem tam byl zcela nahatý. Zapomněla si vymyslet ještě, ne? Pane odpůrce, já na začátku tohoto procesu jsem vás měl za velmi jako já vás inteligentního. Také, ale to, co tady předvádíte, to je opravdu jako... Pokud to dopadne tak, jak to dopadne, tak se ani nedivím, že vám bude zakázána práce s dětmi. Děkuji. Dobrá, děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na svědkyni? Určitě. Paní svědkyně, vy teď tady hovoříte o té události v té sprše. To teda víte od vaší dcery? Ano, přesně tak. A ona vám teda říkala, že můj mandant tam přišel a okukoval tedy ty děvčata nějakou delší dobu? No, tak delší dobu asi to nevím, ale mohl je klidně sledovat už jako dlouho předtím. Daleko hledem. Já nevím, jak to šmíráci dělají, ale vy to určitě vědět budete. Vy to budete vědět. Odpovídejte, paní doktorce, paní svědkyně. Ta událost se odehrála zcela jinak, ale za chvíli přijde náš svědek, který o té události bude svědčit a pravda se teda ukáže. Pokud vaše dcera pouze zmiňovala, že teda tam pan odpůrce přišel a... Přišel teda... mezi nahatý holky. Přišel a vám to taky připadá a pak zas odešel. Neptejte se, paní doktorky, na nic. Promiňte, ale jde o moje děti. Mě to v tuto chvíli vůbec nezajímá. Vy nemáte právo se ptát paní doktorky na nic. Paní svědkyně, už jsem u soudu. Paní svědkyně, už jsem zmiňovala, že jak ta událost proběhla, se za chviličku dozvíme podle očité svědkyně. Takže vaši informaci z doslechu bereme pouze jako informaci z doslechu. Řekla mi moje dcera. Ano. Nic to nemění na tom, že jste to vy osobně neviděla, osobně jste u toho nebyla. Moje dcera nevěděla, jestli to tak naznačujete. U čeho jste osobně byla, paní svědkyně, by mě zajímalo. Co zde můžete dosvědčit, co jste skutečně viděla, slyšela, že tedy tady můj mandant prováděl, ať už vaší dceři nebo dceři paní navrhovatelky. No tak u čeho jsem byla? Třeba to loučení, srdcerivné loučení, přitom když holky přijeli z toho kurzu, to je nenormální, jako když oni se tam objímali, brečeli úplně. No. A vy jste tedy viděla, že se takto srdcerivně loučila s mým mandantem?
Ano, loučily se tam všechny takhle děvčata. Všechny děvčata, čili ne, že vaše dcera přímo s panem hlavním vedoucím, ale všechny děvčata se loučily vzájemně mezi sebou a navíc ještě teda s panem vedoucím. Ano, všechny tam na něm visely, brečely, objímali ho, jak kdyby byl nějaký bůh. No, plně nenormální mi to připadá. Nemůžu si pomoct, paní svědkyně, mně to naopak přijde naprosto normální, naprosto přirozené. Naopak mi to přijde jako důkaz toho, že můj mandant dělá svou práci dobře, že umí vytvořit dobrý kolektiv, že umí pro ty děti vytvořit hezké zážitky, na které budou rádi vzpomínat. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhé svědkyně. Soud předvolává paní Šárku Váhalovou. Dobrý den, paní svědkyně. Dobrý den. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Takže tady pana odpůrce znám z letních táborů a z různých takhle z akcí, co se týká dětí, kde zastávám funkci zdravotnice. A tady paní navrhovatelku vidím po druhé. Víte, proč vystupujete tady před soudem jako svědkyně? Ano, měla bych tady dokázat nesmyslnost vlastně téhle žaloby. Absurdní absurdu prostě, no. Dobrá, paní svědkyně, jak jste přišla k funkci zdravotnice? Tak já mám vystudovanou zdravotnickou školu, obor zubní laborantka. A pan Jehoda před 5 lety scháněl mezi rodiči někoho, kdo by vlastně zdravotníka, tak jsem se mu nabídla. Dobrá, od té doby jezdíte na ty tábory a na ty zimní kurzy a podobně, ano? Dobrá, a za tu dobu jste nikdy nebyla svědkem toho, že by se odpůrce nějak zvláštním způsobem choval k mladým děvčatům? Ne, nebyla. On byl spravedlivý. On se věnoval stejně jak děvčatům, tak i klukům. A docela ho měli rádi. On se uměl udělat respekt před nima. Prostě pomáhal jim, věnoval se jim, vymýšlel různé hry na tábore. Dobrá, byla jste svědkem toho líbání, o kterém se tady dnes mluví, tedy líbání o něch nezletilých dívek? Ano, byla. Stála jsem ve dveřích a můžu říct, že jsem se docela dobře pobavila. Ona, Veronika, se chovala trošku vyzývavě a holtí to trošku nějak... Trošku obloudilo. Obloudilo, ano. Smysly. S tím, no, že vlastně vedoucí se jí nevěnoval tak, jak chtěl. Prostě řekl holkám, dal jim pusu na čelíčko, řekl, jděte spát. Dobrá, a co se týká toho osahávání, jak to bylo? To vůbec ne. To vůbec ne. Já vůbec nechápu, kdo si to mohl vymyslet. Buď Veronika má nějakou svoji vůnou fantazii, anebo tady navrhovatelka si to vymyslela. A nebo vy jste zaujatá a tady... Na straně pana vedoucího, no, určitě ne, že? Určitě ne, já jsem tam toho asi byla. Teď, kdo podává žalobu, že? No. Dobrá, paní svědkyně, mě to prozatím stačí, vy jste byla předvolána stranou pana odpůrce, paní právní zástupkyně odpůrce vám nyní bude pokládat otázky jako první. Ano, děkuji. Paní svědkyně, možná začneme od dcery paní navrhovatelky. Jak byste hodnotila Veroniku? Zapadla do toho kolektivu nebo se nějak odlišovala? Tak Veronika, je pravda, že byla na svůj věk trošku vyspělejší, ale ona byla to docela fajn holka. Já ani bych nevěřila tomu, že by se doma stěžovala matce ohledně nějakého takového obtěžování ze strany vedoucího. Ono to zřejmě nebylo až tak úplně stěžování, ono to naopak spíš asi bylo trošku nadšení z toho kurzu, ze kterého teda určitě, paní navrhovatelka udělala tuto žalobu. Pamatujete si na návštěvu paní navrhovatelky na tom lyžařském kurzu, když přijela? Ano, to si pamatuju a pamatuju si to moc dobře. To byla jsem zrovna u toho, když tady paní navrhovatelka rychle utíkala za panem vedoucím, kde začala na něj vřískat, ječet, ale pak po delší čase mu začala být sympatická. Nebo sympatický. V jakém směru teď to myslíte? Teď jsem to úplně nepochopila. No, takhle. Ona, paní navrhovatelka, jednoho dne nabídla tady panu vedoucímu... Myslíte při té návštěvě? Při té návštěvě, ano. Jestli by nemohla přespat v boudě, kde ty děti vlastně byly,
kde teda pan vedoucí sdělil, že prostě nemá nikde místo, že pokoje jsou plný, tak tady paní navrhovatelka mu navrhla, jestli by teda nemohla přespat u něho na pokoji. To je pěkná lež teda. Což teda i to je lež. Nemoží, protože víte, já jsem tam měl jenom jedno. Že to přišlo trošičku trapný a věděl, která by je. Jasně. Takže jsme se zřejmě dopracovali k důvodu této žaloby. Je to prostě msta za to, že nebyly oslyšeny některé požadavky tady paní navrhovatelky. Dobře, několikrát zde zazněla událost ve sprchách. Vy jste očitou svědkyní této události. Můžete prosím soudu říct, co se tam vlastně stalo? Tak bohužel se stala taková věc, že se vyskytli vši. Takže jsme museli vlastně udělat preventivně všem hlavy šamponem, kde vlastně se to dělo ve sprchách, že? To myslíte teďko šamponem? Ano, šamponem proti vším. A proč jste to nedělala vy? A proč to dělal on? Paní navrhovatelko, teď kladu otázky já. Takže tuto otázku jsem samozřejmě chtěla právě svědkyni položit. Můžete odpovědět, proč jste tedy nemila ty vlasy těm dětem? Tak malým dětem mili vlastně jejich oddílový vedoucí, no a velký děti tu si mili vlasy sami. Mezi velká děti patřila samozřejmě i ano, Veronika. Ano. A proč teda musel můj mandant do těch sprch vstoupit? No, to bylo takhle. Vlastně my jsme slyšeli hrozný křik, strašný křik, takže my všichni vlastně jsme se běhli k tím dveřím, protože jsme nevěděli vlastně, co se děje. Tady Vítek otevřel dveře, dostal se do dveří, kde uviděl vlastně mladou holku, jak hrozně křičí, že slepá, že nevidí, že prostě, že jí pálejí oči. No, tím vlastně... A to byla Veronika tady od paní navrhovatelky? Já už si to tak moc nepamatuju, ale já mám dojem, že ne, že nebyla Veronika to nebyla. Určitě ne. A jak to teda pokračovalo? Křičela, že jí pálí oči, že nevidí? Křičela, tak tady Vítek vlastně si ji otočil, vzal sprchu, vypláchnul jí sprchou oči, aby se to všechno teda dostalo ven, aby už jí to teda nepálilo, což jsme byli všichni jakoby tím svědkem, protože jsme to všichni viděli. Pak vlastně Vítek přišel celý mokrý na chodu, což nám všem přišlo jakoby k smíchu, tak jsme se tomu všichni smáli. Paní svědkyně, zdržoval se v té sprše s tou dívkou, nebo opravdu udělal jenom to, co bylo nezbytně nutné pro tu první pomoc? Ne, udělal opravdu to, co bylo potřeba a... A jsem odešel. Stejně si myslím, prostě moje povinnost toho... Od toho tam je zdravotník, a ne vy. Tak zdravotník, ale když tam stihne přijít někdo, já mám taky zdravotnický kurz, takže musím mít i tyhle ty věci. Kdo tam je první prostě v takovýhle situaci, ten to řeší. Já jsem nevěděl, jestli se nezranila, jestli neupadla. To jako kdybychom měli čekat potom třeba... Tam rozhodují vteřiny, no. Tam na posledního, že má nějaký kurz větší nebo menší, tak to už by se mohlo potom stát. A ty si která, tak tebe já neošetřím, počkáme, zavolám zdravotnice, možná nemá čas, tak nic, tak si tady umři. Nebo jak takhle to nefunguje, paní Dobrá, pokračujte, paní doktorko, ano. Paní svědkyně, ještě bych se chtěla zastavit u jedné oblasti. Vy znáte tady mého mandanta, velmi dlouho říkala jste, že už 5 let společně jezdíte na ty tábory. Co si myslíte o jeho sexuálních preferencích? Preferuje nezletilé dívky anebo dospělé ženy? Tak já si myslím, že určitě preferuje ty dospělejší, že na nějaký 13-letý děvčata, který si myslí, že když budou chodit vyzývavě, takže to nějak jako zaláka, určitě ne. Tady pan kolega naznačoval, že můj mandant žije sám, že nemá žádnou partnerku. Víte něco o jeho partnerských vztazích? Ano, má přítelkyni věkově starší, než jsou ty 13-leté dívky. Přítelkyni a mám teda informace, že nejenom přítelkyni, ale už v podstatě snoubenku. Je to tak? Ano. Nemám více otázek. Dobrá, děkuji. Pane doktore, máte vy nějaké otázky na svědkyni? Ano, mám, děkuji. Paní svědkyně, opravdu dokonalé, jaké alibi tady poskytujete panu odpůrci. Ještě než se k tomu dostaneme blíže. Vy jste u toho líbání byla, že? Ano. No a jak to probíhalo tedy, podle vás? No, prostě... Podle vaší verze. Pořád se motáme dokola. Nebylo to jako, že by to bylo nějaký sexuální harašení nebo něco. Jako... Byla to opravdu jenom pusa prostě na čelo a šli spát a tím to zhaslo. Aha, dobře. Jaký je váš vztah s odpůrcem?
No, tak teď no. Jste k tomu kápl, no. No, já uším, takže... No, my se tady s Vítkem budeme v květnu brát. Takže... Ale jako já si myslím, že na tom není nic špatného. No, tím je jasné, že výpověď paní svědkyně de facto nemá žádnou tuto chvíli váhu. Právě naopak, tím jsme vám vyvrátili ty vaše, jako vy si myslíte, že jsem sám že... a že si potřebuji uspokojovat. A vy si myslíte, že jako budoucí manželka bych jako koukala na to, že on by měl obtěžovat nebo nějak osahávat 13-letý dívky, abych měla být u toho, to určitě ne. A tak to já zase netvrdím, ale přesto mám pocit, že kolektivy vedeny tímto způsobem jaksi jsou trošku podezřelé. Metody, které používá tady pan odpůrce. To jsou metodické příručky. No, tak výpověď nepřinesla de facto nic nového v tomto vztahu, akorát je pravda v tom, že byste tu svatbu stihli, než tady pan odpůrce půjde do vězení. Děkuji. Já si myslím, že ne. Že dobrá, děkuji. Jenom... Paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké návrhy na doplnění dokazování? Nemám. Vaše strana? Ne, nemám. Děkuji. Dobrá, soud usnesením vyhlašuje dokazování za ukončené. Pane právní zástupce navrhovatelky, předneste váš závěrečný ano. návrh. Děkuji. Vážený soude, líbání a obýbání před spaním, tanečky v těsném obětí, nahé dívky ve sprše, slzy přiloučení, co k tomu všechno dodat. Více než netradiční chování hlavního vedoucího, matky právem cítí, že byla výchova jejich dcer ohrožena. Takových jako odpůrce běhá po světě více než dost, využívají každé příležitosti, jak se dostat naivním a neskušeným dětem pod kůži a dívkám i pod oblečení. Žádáme přísné potrestání, aby rodiče mohli příště klidně spát a posílat své děti na podobné tábory a kurzy. Děkuji. Dobrá, děkuji. Paní právní zástupkyně odpůrce, předneste váš závěrečný návrh. Vážený soude. Navrhovatelka podala žalobu, která pokud by byla pravdivá, tak by pro odpůrce byla nepochybně zničující. Během řízení se však prokázalo, že došlo k obvinění, které se absolutně nezakládá na pravdě. Navrhovatelka nepřinesla jediný relevantní důkaz, že se odpůrce dopustil jakéhokoliv nedovoleného kontaktu s dítětem, který by jakkoliv děti ohrožoval. Proto žádáme, aby žaloba byla v plném rozsahu zamítnuta. Dobrá, děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy nadále trváte na své žalobě? Ano, trvám. Dobrá, děkuji. Posaďte se, pane odpůrce. Postavte se. Vy nadále podanou žalobu odmítáte? Já nadále razantně a trvale tuto žalobu odmítám, protože je to smutný divadlo a myslím si, že to je nedůstojí nás všech tady. Děkuji. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek jménem republiky. Žaloba na ochranu osobnosti a potrestání odpůrce se zamítá. Květa Loubalová, narozená 13.7.1980, je vina ze spáchání trestného činu křivého obvinění dle ustanovení paragrafu 345 odstavce 1 trestního zákona a odsuzuje se trestu odnětí svobody v trvání jednoho roku s podmínečným odkladem výkonu trestu na dobu dvou let. Navrhovatelka je povinna zaplatit odpůrci náklady řízení ve výši 4500 korun, a to do 3 dnů od právní moci rozsudku. Navrhovatelka v řízení neunesla důkazní břemeno a neprokázala, že odpůrce se nevhodně choval k nezletilým dívkám v průběhu lyžařského kurzu, proto soud celou žalobu zamítl jako nedůvodnou. Odpůrci jako úspěšnému účastníku řízení soud také přiznal plnou náhradu nákladů řízení. Za křivé obvinění odpůrce soud potrestal navrhovatelku v polovině trestní sazby s podmínečným odkladem výkonu trestu. Soud skončil, můžete opustit soudní síň. Ne všechny dobré úmysly jsou po právu odměněny. Odpůrce se hodně zapotil, než ze sebe secásl obvinění, které by ho na léta poznamenalo. Pro příště bude úzkostlivě dbát, aby se nezapletl do nástrah nevinně vyhlížejících dívek. Ještě, že měl přítelkyni, která stála při něm a ze šlamastiky ho dostala. Paní Loubalová si bude dceru dál hlídat a možná, že odpůrci ještě nějak znepříjemní život. Dcera Verunka stejně jednou dospěje a pak se bude maminka třeba divit.